ďalej, ahoj. Super to bolo, super, no, super. Nie, určite. První takhle pred lidma, takže... Prvne pred lidmi? Prvýkrát? No, ano. Počúvaj, si kanón teda, musíme ti povedať. Naozaj, bolo to super. A máme na teba takú jednu otázku. A vedel by si nám, v podstate tak polosúkromne, až súkromne, potajme, lebo toto nikto nevidí, a nahrať taký freestyle, keby sme ti my dali svoje 4 slova? Bolo by to, že Junior Marcel. Junior Marcel. Fan rádio a ráno. Fan rádio a ráno. Ráno, my robíme rannú show vo Fan Rádiu a sme Junior a Marcel. Ešte jedno, Junior, Marcel, Fan Rádio ako jedno slovo a... Ráno. Dobre? Musí by to šlo. Počkaj, takže zopakujeme si slova Ujo Marcel. Povedz kedy. A nejaký instrumentál nebo niečo. My ti hodíme sem od posluch. Junior Marcel, Fan Rádio, Ráno. Junior toto je Daniel. Marcel, Fan Rádio, Ráno. Fan. Fan Rádio, fan. Have fun, bro. Dobre, pustíme ti podklad. Nie, je to len pre nás. Bez majka. To kam ho dá. Kani mi Mario, tak kuchy, toto je pri Fan Rádio. Pohodě, já bych řekl, že jsem jako ten zvon, abyste řekl vaše slovo Junior v pohodě a nepamatuju si to druhý jméno, tak jak to prosím bylo, takže Malcer jede na všechno, takže Marcel je to Marcel Malceli, já vám řeknu, proč vás za mladá rodiče nechtěli, třeba protože jedem dál, co tu máme, ještě nějaký slovo, teďka jsem tu sám, kapete, a dobré, a co poslední tam bylo, ranní show, a já tam budu dělat čtyro, až bude ranní show, tak já tam budu repovat a nebo dělat kliky, a nebo třeba dřepovat. Je to jedno, můžu dělat cokoliv, tak bez debat jdem rapovat. Teďka je tu ranní show a proto nám tu lidi svoje dotazy sdělujou. Je to jasný a já jsem herec, chápete, je to tak, tady tyhle rapy asi zvládnete. Jedem red, backstage a opět zpět, v pohodě tak na ranní show, já jich tam budu dělat pět. Je to hned a když se tohle udělá jak kulomet, jak minomet, jedem vystřílet to na spaměť, já to mám, znám a jedu dál, jak Van Damme na ranní show, přijdu a strašně tam zandám. Okej. Okay.